Na přelomu září a října se technické služby Luhačovice pustily do opravy chodníků v ulici Nádražní. Opravovat se má v úrovni od stání pro autobusy až po most u zámku. Rekonstrukce tohoto chodníku byla vytipována a radou města odsouhlaseno uvolnění prostředků z důvodu za prvé současného stavu, ale hlavně dopravní důležitosti, protože tento chodník slouží jako průchozí hlavní dopravní tepna pro občany všech kategorií ze všech třech sídlišť směrem do centra. Takže je to taková důležitá tepna pěší dopravy. Rozsah opravy je asi 650 metrů čtverečních chodníků. Byla to uvolněno zprostředku zřizovatel 1 000 000 korun. Za tuto částku budou nakoupeny zednické práce a materiál. Ostatní práce, jakožto bourací práce, přeprava materiálu, naložení, složení materiálu, přiasfaltování pásu k silničním obrubám bude v rámci provozního příspěvku technických služeb Luhačovice. Kvůli bezpečnosti se vše nemůže dělat naráz. Tuto rekonstrukci musíme dát asi do třech fází. Je to z důvodu toho, že tento chodník je na této nádražní ulici jednostranný a abychom vyloučili rizikové chození mimo rekonstruovaný chodník, takže bude to ve třech fázích. První fáze bude do tohoto nadúrovního přechodu a ten další úsek až po most u zámku bude rozdělen asi po 120-metrových úsekech do dvou fází. Protože nejde o nijak krátký úsek chodníku, nemůže být oprava hotová během pár dnů. Samozřejmě máme i jinší priority, hlavní priorita je čistota města a odpadové hospodářství, ale buďme střízliví, bude záviset na počasí, tak počítáme polovinu listopadu až konec listopadu.